Právě jsme se rozhodli, že v rámci akčních dní v koalici Špinavé prachy uděláme několik akcí po celé České republice proti pojišťování fosilního průmyslu a míříme na 3 konkrétní pojišťovny. A teď se přesouváme k Allianz. Tak pojďte s námi. Před Allianz, které jsme právě udělali 3. místo za nejšpinavější pošpiňovnu, protože si myslíme, že její klimatická politika je pořád nedostatečná. Ale to trochu vedro, jak na nás svítí to slunce, no. Mám radši se na nás sekuriťák, ale jinak dobrý. To vím. Já jsem Stella Joudalová, Zastavme špinavé prachy. My jsme kampaň a koalice proti špinavému pojišťování, protože nesouhlasíme s tím, že naše peníze místo toho, aby šly pro naší budoucnost třeba do obnovitelných zdrojů, tak jdou do kapes uhlobaronů a majitelů fosilních korporací. Česká Allianz naplňuje strategii celosvětové skupiny Allianz. Mm-hmm. My jsme se například zavázali do roku 2040 opustit vlastně všechny ty modely biznisové založené na uhlí. Určitě také víte, že to znamená, že nepojišťujeme nově vznikající projekty nebo nedopojišťujeme. Mm-hmm. Tak letos ke konci roku odcházíme vlastně z pojištění elektráren Kučeravy Chvaletice. Pokud je samozřejmě potom o tu celosvětovou strategii skupiny Allianz, tak není úplně na mě a nepřísluší mi, abych vlastně tady na lokální úrovni mohla mluvit za celou skupinu. My si myslíme, že vaše politika je prostě nedostatečná a proto po vás apelujeme, abyste se zasadila zasadili o budoucnost nás všech a o naše peníze, které my vám dáváme s tím, že vám důvěřujeme. Jestli byste mohli prostě jako něco udělat pro to, aby se aktualizovala a aby byla v souladu s Pařížskou dohodou, která má se starat o naši budoucnost. A teď, jak zněla otázka? To není otázka, to je apel, to je nějaká jako žádost. Já ten váš apel vnímám, žádost třeba i o nějakou stisku a určitě přidám. Tak my jsme tady před kooperativou a děláme tu akční den. Momentálně se tady fotíme, máme různé bublinky, kde je vlastně tak ironicky řečený, jak milujeme plyn a uhlí. Jestli by si to naši akcionáři, který mají tady kooperativu nebo majitele, dali na Facebook nebo na Instagram, protože tvrdí, jak mají hrozně zelenou politiku a jak podporují hodně zelený průmysl, což nepodporují. A my se tím právě snažíme dokázat. A tohle je taková naše ironická kulturní vložka. A jiné zase budeme přidávat cenu. Druhé místo v kategorii pošpiňovna získává kooperativa. Tady vám přidáme dort za druhé místo. Myslím, že jste se umístili pořád dobře. Měli bychom na vás i pár otázek ohledně toho, jak plánujete pojišťovat plyn. My vám tomuhle neodpovíme. Takže se k tomu nebudeme se vyjadřovat těmhle tím věcem. Takže se nechcete vyjadřovat k vaší politice, která ohrožuje celou naši budoucnost? Ne, já jsem ředitel bezpečnosti VIG. Takže nemáte ani vyjádření od pana Káni? Máme a máme vyjádření od pana Káni a to je, myslím si, že i na našich webových stránkách. Tiskový mluvčí je pan Káni. Pan Káni tady není. Nikdo jiný. A co tady pan ředitel třeba? Jako generální ředitel? Pochybuji, že by pan generální ředitel zrovna teď hned měl čas. Takže mu to nepřijde důležitý. Ne, že mu to nepřijde důležitý, ale myslím si, že tady není ani. Ale já jsem jasně řekl, že jsme se tomu vyjádřili. Ale nedostatečně pro nás, nepotřebujeme. To je potom věc nahoru. Teď a tady jsem já a já vám říkám, že se mnou se o tom bavit nemůžete, já se můžu zeptat, jestli bude mít někdo jiný čas, a když nebude mít čas, tak ho máte smůlu. Tak jestli byste si zeptali, ano, zeptám se, chodit. Ale myslím si, že budete mít smůlu. Za prvé jsem moc pyšná na to, že jsme druhá nejšpinavější pojišťovna. Byla to sice dlouhá, trnitá cesta, ale dokázali jsme to. A teď tady můžeme stát a oslavovat tento úspěch. Bohužel kvůli tlaku koalice Zastavme špinavé prachy musíme přestat pojišťovat uhelný průmysl do roku 2030. Po odklonu od uhlí začneme pojišťovat hlavně plyn, který je také fosilní palivo. A nejlepší na tom je, že i když při spalování plynu vzniká o polovinu méně emisí než při spalování uhlí, tak díky únikům metanu při těžbě a transportu se tento rozdíl mezi uhlím a plynem téměř vynuluje. Takže na klimatické krizi se podílíme pořád stejně. Vždycky si říkáme, jak je skvělé, že můžeme peníze od lidí, kteří nám důvěřují a chtějí, aby jsme pojišťovali jejich budoucnost, můžeme jejich peníze obrátit proti nim a financovat s nimi klimatickou krizi. Takže ještě jednou, moc krát gratuluji, vyhráli jsme to. Jsme druhá nejhorší pojišťovna. Ničíme budoucnost našich dětí i nás, ničíme celou naší planetu. Díky za to, co děláme.
pojďme oslavit, že jsme tou největší pošpiňovnou a že jsme to prostě vyhráli. Cesta to byla dlouhá, konkurence byla veliká. Takže ještě jednou potlesk a příjemnou zábavu. Já vás vítám na dnešním špinavém bálu, kde už jsou oslavy v plném proudu. Slavíme první místo nejšpinavější pošpiňovny. Generali nemá pořád vyjasněné, jestli přestane pojišťovat firmy, jako je EPH. Pořád má v plánu podporovat energetické firmy na přechodu od uhlí k plynu. Jo, ano, já to je Androva. A nám moc děkujeme, děkujeme. A to, co my vám můžeme napísat, je, že jeden zástupce od vás přijde k nám přímo do centrálu, přijet na krátkou debatu a můžete i předat. Teďka, super. Ano. A můžeme být jeden zástupce a jeden fotograf? Jedna osoba. My ale potřebujeme fotografa, jinak my vám nabízíme tu diskuse jenom tak podle naše podmínky. A to je vždycky tak jako nefér, to hlavně posíláte jednoho člověka úplně na cizí prostředí, to je hrozně nekomfortní, to není úplně jako férová nabídka teda. Tak já vás to provodím hned. Dobrý den, mám třeba cenu? Ne, za co já si to nezastavuji. Nožbe si to potom třeba někomu dovnitř. Gratuluju, jste musí pojišťovné, nic jde pro finanční paradigma, co si děláte. Gratuluju. Tak jo, právě jsem se vrátila z krátké schůzky s tiskovou mluvčí generály Ivanou Buriánkovou. Na žádné moje konkrétní dotazy nijak nezodpověděla a vždycky mě jenom odkázala na to, že jí máme napsat mail, takže cítím nějakou jako nepřipravenost z její strany a neinformovanost. A co je důležité říct, je, že na začátku července se bude aktualizovat její klimatická politika, takže v tomto smyslu mají co změnit a mají kam se posouvat dál a my na ně budeme nadále apelovat, aby ty změny byly co nejvíce v souladu s Pařížskou dohodou a s záchranou naší planety. A pokud tak nebude, tak budeme pokračovat v našem tlaku dál. A tohle je teprve začátek. Bude to první akční dny a koalice Zastavme špinavé prachy nekončí, protože pojišťovny stále pojišťují fosilní průmysl, včetně plynu, který je mostem do klimatického pekla. Já jsem s akcemi spokojená a byly dobrým startem ne naší koalice, ale i mnoho hnutí organizací, které jsou do toho zapojené. Takže se budeme těšit na dalších akcích. Takže já jsem Lea Andrlová a jsem z Fridays for Future. A tohle to byla moje druhá přímá akce. Mám z toho pocit, takhle, teď se ještě hodně zpracovala, moc nevím, co se teď jako dělo a budeme asi ještě trvat, než to jako všechno zpracuju. Mega mě to bavilo, bavilo mě komunikace přímo s těma lidma, i když vlastně přišel jenom nějaký jako vyslanec, nějaký zaměstnanec. A mrzí mě, že nepřišel tiskový mluvčí nebo generální ředitel, ale i tak, kterou jsme předali, ne teda úplně celou, jenom diplom. Byla tam úplně skvělá domluva mezi ostatníma členama nebo organizátorama. A jsem z toho nadšená. Jako fakt mě to hodně bavilo a určitě se budu zapojovat dál. Určitě to není moje poslední akce.